Jsem vojenský psycholog a moje práce dneska tady je připravit budoucí pracovníky agentury péče o válečné veterány na to, co bude obnášet jejich budoucí nová pozice a byli připraveni na všechna úskalí, se kterými se mohou v praxi setkat. Byl jsem dvakrát v Avguši s vrtulníkovou jednotkou. Poslední dva roky jsem pracoval v komunitním centru pro válečné veterány Praha. Teďka jsem v agentuře péče o válečné veterány a to mě kopne blíž ke kámošům v mém kraji. Byl jsem na několika zahraničních operacích a nyní sloužím u 41. mechanizovaného praporu jako velitel družstva. Od nového roku budu působit jako komunitní pracovník v Ústeckém kraji, kde se budu starat o své kamarády a kolegy z armády. Mám za sebou zahraniční misi v Afghánistánu a dva roky působení v pražském komunitním centru pro válečné veterány. A v budoucnu se chci přesměrovat do Brna a působit jako mezičlánek mezi odborem pro veterány a lidmi, kteří budou chtít nějakým způsobem pomoci nebo nasměrovat jakýkoliv situaci. Péče o válečné veterány je extrémně důležitá. Většina vojáků současné armády České republiky se válečnými veterány stává. Není to jen ocenění jejich služby pro vlast, je to důležité i pro současnou armádu a budování její organizační kultury. Lidé budou chtít sloužit jen v takové organizaci, která na své lidi nezapomíná, váží si jich a umí jim pomoci, když je to potřeba.